Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u Buddha Spirit. No a v Buddha Spirit tady se podíváme, na čem zapracovat, abychom produchovnili svůj svět. Já jsem se musel podívat, abych to správně řekl, protože tak, jak jsem začal točit teď videa v roce 2019, tak mám pocit, že se mi vymazaly z hlavy všechny důležité informace pro moji práci. A což znamená, že jsem si dobře skutečně odovolený odpočinul. Tak jo, takže co můžeme vylepšit v tom našem životě, abychom ho trošičku produchovněli. Já k tomu použiju karty jak nahoře, tak dole. Vy, co mě znáte, tak víte, že je můžete dostat na The Game Crafter. Odkaz je v popisku videa. No. Tak. Ještě mi chodí... Jo, se víc naladit na to, na čem zapracovat. Na čem zapracovat. To na čem zapracovat. Tady ťuk do mikrofonu. Tak jo, jdeme na to. Ono to trošičku souvisí s tím, a já se podívám tady do diáře, který mám po ruce, o čem budu povídat v pondělí. Protože já jsem tentokrát začal točit pořady na přeskáčku a mám za sebou natáčení pořadu Avalonský mandát. A tam jsem hovořil o andělské energii. No a o jemné energii v každém případě. Takže mě nepřekvapuje, že potřebujeme něhu, něhu, kterou bychom měli už žít, protože tady je už v poloze dole, to znamená, je to něco, co máme žít teď a tady. To je to, jak dole. A jak nahoře je dobrá rada nad zlato. A tam mi chodí u té dobré rady nad zlato, že vy potřebujete v něčem poradit. Může to být třeba v tom, že se cítíte podráždění a nevíte proč. A víte, že svoji podrážděnost přenášíte na druhé. To je příklad. Já neříkám, že všichni to takhle mají. Ale můžete se potom sami sebe ptát, co s tím vlastně udělat, jako když jste si toho vědomí. Co můžete udělat s tou svou zlobou, jak docílit toho, aby se do mého života vrátila něha, aby tam nebyl cynismus, odmítání, negativismus, popírání, doplňte si tam cokoliv jiného. No a princip dole je něha, co znamená, že vy už vlastně víte, co by se mělo ve vašem životě změnit, co byste ve svém životě měli změnit, akorát jste se na malou chvilinku odpojili od svého vyššího já, které vám to říká. Nebo takhle, které ne vám, že to říká a vy to neslyšíte, ale které vám to může povědět, když se správně dotážete. A proto tam je ten um. Je to něco, na čem potřebujeme pracovat. Jo, je to něco, co potřebujeme trénovat. Jakože ani lyžař se nenaučil lyžovat prostě tak, že z toho stačili z kopce dolů. A možná někdo, jo, ale neznám ho. Já jsem to rozhodně nebyl. Takže v každém případě vy se potřebujete trošičku naučit rozprávět s tím, co je nad vámi. A spíš než hledat dobré rady nad zlato u lidí, hledat dobré rady nad zlato tam nahoře. A ta karta se jmenuje Vzpomínka. A zkuste si vzpomenout na někoho ve svém životě, kdo k vám byl něžný. Možná to byla vaše babička v určité momenty. Já říkám, že byla hodná celý život. Možná na vás byla i přísná, když jste zlobili. Ale ta vzpomínka ukazuje na to, že je tam něco, na co si máte rozpomenout. Někde jste něco viděli, slyšeli, zažili a vy se k tomu máte jenom v duchu vrátit. A to, že se k tomu v duchu vrátíte, vám pomůže vytvořit to spojení nahoru. Kdy vám to dojde. Kdy vám dojde, co máte udělat. A
a na tom si vlastně nacvičíte to spojení, takže ten se tam zakotví, jo, v té vaší skutečnosti, v ten moment. A vy uvidíte ten princip. Tak takhle já potřebuju vlastně komunikovat s tím svým vyšším já nebo s tím, co mě přesahuje. Teď mi ale chodí to vyšší já. Tak, co dál? Já se podívám na kartu. Něha. No, ještě by tady byla pomůcka. Já jsem tuhle nedávno na Instagramu postoval příspěvek, kde jsem rozepisoval svoje služebnictvo, takzvaně. Protože když člověk žije sám, tak je na všechno sám. A tak jako mě baví ty činnosti, jako kdyby delegovat na druhý. Takže když mám toho hodně na práci a chci udělat si čaj třeba, abych se měl čeho napít, tak mám svoji služebnou Hilovou, která mi ho udělá. Já řeknu, Hilová, chtěl by to čaj. A na tom vztahu, který si tvořím k té své pomyslné Hilové, tak na něm já vidím, jak moc nebo málo jsem něžný. Jak moc na něj jsem přísnej, nebo jak moc na něj jsem milej. A musím říct, že člověk jako kdyby měl, já nevím jestli ve zvyku, možná, že ve zvyku, být takovej jako jakože honem, honem, ať je to hotový. A na té vnější projekci, v mém případě na té Hilové, to je docela dost dobře vidět. Pro někoho to můžou být děti, jo, že zaúkolujete děti. Přines mi brejle, jsou tamhle na okně. Nebo možná to znáte ze svého praktického života, něco podobného. Tak tam můžete sledovat, jak moc nebo málo jste na ty druhý příkrý a nebo něžný. U mužů v určitém věku často vzniká taková energie, která je dost drsná a děti se jí bojí. A je to v tónu hlasu. Jo, odráží se to v tónu hlasu. A mně chodí, že tady je potřeba se naučit trošičku pracovat se svým hlasem. To neznamená se pitvořit, to neznamená nic jiného, než že se mám vlastně naladit na něhu. Já taky umím na tu svoji Hilovou být milej. Takže se spokoušet vlastně na ten vnější svět mluvit přívětivěji. A něha je klíčem. A dokud nezačnete projevovat tu něhu víc k sobě, těžko se vám ji podaří přenést na ten vnější svět. A já jsem nenadarmo mluvil o těch svých služebnících, protože na nich právě můžu dost dobře pozorovat, jak moc nebo málo jsem sám k sobě vyladěný, protože konec konců já jdu a ten čaj si udělám sám, že jo, mě ho nakonec nikdo nepřinese. Ale mně to pomáhá v tom udělat tu práci v pohodě a v klidu. Jo, jinak bych se tady honil. Loupal bych brambory a do toho bych potřeboval udělat jinou věc a možná bych se naštval, jo? Kdybych musel teď odložit teda ty brambory a utřít si ty ruce a jít si udělat ten čaj a já loupu ty brambory a říkám, Hilová, prosím tě, mohla bys mi připravit čaj? Odložím to a řeknu, ano, Radžniši, ráda ti ho připravím. A je to taková vlastně pastička sama na sebe, abych nespadnul do nějakého stresu, presu, abych na sebe nebyl hr, ale abych i sám se sebou vlastně komunikoval, řekněme, něžně. Proč k sobě bejt a priori zlej, tvrdej, přísnej? Takže ať si vytvoříte nějakého imaginárního přítele, anebo ne, to je jedno, zkuste teď do toho života víc zařadit tu přívětivost a jemnost. Jakoby vstřícný postoj mi chodí říct, protože s ním vám to půjde mnohem líp. A v pondělí si to doťukněte. A už jsem zapomněl čím. A volenským mandátem. No a já se budu těšit. Papa. Pa.